Hello there, tady Heresolar z Zámeru.cz. Chtěl bych vás pozvat na dnešní stream od krásných 19.00, což už je za 10 minut. Streamovat se bude do 21.00, kde se dá hodinová pauza a bude se pokračovat ve 22.00 až do nějakých těch třeba jedný typu ráno. Takže dorazte, budu za to rád a uvidíme se na streamu či další produkci.